Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, jsem tady já, Vojtěs. Dneska se podíváme na další historii o Janu Lucemburským. Jan Lucemburský, zvaný Slepý, mimo český prostor zvaný Jan Český. Německý John von Bohmann. Diplomatem byl francouzský básník a hudební skladatel, který po Karlově smrti na svého patrona sepsal slavnou báseň Soud českého krále. Jan byl jediným synem lucemburského hraběte římského krále Jindřicha VII. A Markéty, dcery Jana Lucemburského, vítěze v bitvě u Worringenu, v níž zemřel Jindřichův otec a strýcové Jindřich VII. Se s Markétou někteří francouzského krále Filipa IV. Oženil roku 1292 či 1293. K uzavření sňatku bylo zapotřebí papežského dispenzu, neboť oba mladí lidé byli ve třetím stupni příbuzenství. Sňatek měl spečetilt mír mezi Brabantském a Lucemburském. Tak to je docela vtipný tohleto. Brabantském. Omlouvám se, ale tohleto mi přišlo vtipný. Nová lucemburská hraběnka prý byla velmi zbožná a krásná a na svého manžela a jeho rozhodnutí měla dobrý vliv. Ohohoho, tak to jo. Jan vyrůstal na francouzském královském dvoře Filipa Sličného. A protože se jeho otec po svém zvolení římsko-německým králem 27. listopadu 1308 mínil zajímat hlavně o říšskou politiku. No, tak já si myslím, že tohle je z toho všechno. Já se s váma tady rozloučím, trošku mě to tady pobavilo, tak se omlouvám, že jsem se trošičku zasmál, ale aspoň, že to je takhle, aspoň, že nějaká sranda musí být samozřejmě, a mějte se a zatím ahoj.